Vysočina Gladiators je to klub amerického fotbalu, který vznikl před deseti lety v Chotěboři a více než dva roky čekal na svoji první výhru v soutěžním zápase. V té době byl považován za výkonnostně nejhorší tým v České republice. V roce 2015 se klub přesunul do Polné a o rok později do Jihlavy, kde působí dodnes. Právě první rok působení v Jihlavě, tedy rok 2016, přinesl gladiátorům také první titul, a to ve čtvrté nejnižší lize. Od té doby postupovali gladiátoři z Vysočiny soutěžemi každoročně výš a výš. Až v roce 2019 působili poprvé v nejvyšší české lize, kde obsadili celkové třetí místo. O rok později vyhrál všechny své soutěžní zápasy, ale průběh ligy ukončila epidemie covidu. Na titul mistrů České republiky si tedy museli gladiátoři z Vysočiny počkat ještě o rok déle, kdy loni v září před domácími fanoušky vyhlavě porazili nejstarší český klub – Praha a mohli slavit. Zisk titulu mistra České republiky v americkém fotbale je prvním takto výrazným úspěchem v historii klubu. HC Dukla Jihlava, tým dorostu Dorostenci jihlavské hokejové Dukly si vedli v loňské základní části extraligy dorostu skvěle, zapsali si 15 výher. V tomto ohledu byl lepší pouze Mountfield Hradec Králové a Dukla se tak stala v rámci celé soutěže druhým nejlepším týmem základní části. Červenožlutí svěřenci trenéra Marka Melenovského nastříleli 101 branek. O jeden gol víc měla pouze Sparta. Dukla inkasovala jen 36 gólů, když pouze mladá Boleslav dostala o gol méně. Nejproduktivnějším hráčem Dukly v základní části byl člen juniorské reprezentace Václav Kudrna, který nazbíral 30 bodů v 18 utkáních a zároveň se stal s 23 nahrávkami nejlepším asistentem Dukly a druhým nejlepším nahrávačem celé soutěže.